něco netradičního. Něco, co tu ještě nebylo. V našem městě se tu skoro nedá dýchat. Vzduch nám tady nikdo otravovat nebude. Můžeme se rovnou týkat? Evola, stoužím! Heleno, já! Chcete vědět, jak to tenkrát bylo? Neměl bys tak kouřit. Škodí to zdraví. Ale to si zvykne. Co to rozit? Bude líp.